Máme tu první díl Bull TV Challenge a pozvali jsme si tady Pavla Jirkala, jsme v pražském klubu Eto. Pavle, tvým úkolem je hodit co nejvíc zelených a červených středů za jednu minutu. Dobrá, pokusím se. Jak si věříš? Nevím, ještě jsem to neskoušel. Jinak Guinnessův světový rekord je udán Jamesem Wadem a je to 15. Pojďme tedy na to. Máme první. Dva. A tři. První červený. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Takže osm středů zaskoroval Pavel Jirkal. Jaký to bylo? Zajímavý, takhle v rychlosti je to něco jiného. Tak jo, tak samozřejmě se posouváš do čela naší tabulky, protože jsi první, který to zkoušel u nás. Doufám, že tam vydržíš dlouho a myslíš, že 8 je překonatelné skóre? Já myslím, že určitě. Bavilo by tě tady to hrát, takový to střílet na buly takhle často? Tak je to takový zajímavý zpestření, nevím, jestli bych v tom chtěl úplně nějak zářit, ale zajímavý zpestření. Tak jo, děkuju moc.